Hej, do sudu ale. Ne, kluci ne. Do sudu. Do sudu, do sudu. Nebo do kopřiv. Kopřiv vám projděte. Ne, do kopřiv ne. Jo, to šípe, to by taky dělali. Takový kompromis, nejdřív do vody, pak do kopřiv. Nejdřív do kopřiv. Nejdřív do kopřiv. Dělej, neboj se, trošku pocukat. Ukryj se na kameru. Dělej, pojď. Slyšela jsi, Martina? Slyšel jsi, Jirko? Ne. No, to je ramenou. Ojdej tam. Počkej, daj tam je paře spolu. No a? Prej raz. Uhni, Jirko, teda Marko. Prej tam ne, tam je paře, zarož tam je druhý. Počkej, tam jsou trny, kreténe. A to vadí? A co nám k tomu řeknete, jaké máte pocity? Zelená! Zvítězí! Mě nehorazně mají ty záda vykrypnout. Volíme dělnickou stranu. Hej! Ještě voda? Pojď. Já viděl, jaký veme, ty ho prohodí zas do sebe, ty. Je to hezký. Jaké, ukaž. Ale na páteř, víš co, ty vole. Ty máš páteř? Ty vole, dobrý, tak jste je mohli radši hodit, ne, nemuseli. To nic není. Ukaž. Přesně tak, to je nám trošku Jste se potřebovala jenom o ty chlupy. Akorát nejsou, tak si umyju hlavu. Docela ano. Učitelka. Jo, Terko, taková... No tak se, hoďte ještě, ať se umé, viď?